No, my už máme na startovní čáře další tým kategorie starší žáci. Žijovce útočí a opakovaný pokus tohoto týmu. Mají ještě šanci, musí získat body, aby se dostali na třetí místo v průběžném pořadí. Mají za sebou druhé místo v šumavské jazyské ligy, ale voda tam nejde. Voda tam nejde. Harry, Řízek, Šoprt, no a Dorek. Matus na rozdělovači.